V pondělí 20. března byla nainstalována nová socha na roh Smetanova náměstí. Tak socha tady už stála v podstatě v rámci loňské akce Slanské muzejní léto. Nám se líbila, námitky neměli vlastně ani památkáři, ani městští architekti. Našla se široká shoda, v podstatě jak rada, tak zastupitelstvo schválilo v rozpočtu peníze a my jsme se rozhodli podpořit výtvarníka Davida Turečka, v podstatě začínajícího sochaře, a jeho dílo sem umístit. Tak doufáme, že si na ní Slaňáci zvyknou, že se jim bude líbit, a myslíme si, že sem patří, a věřím, že časem se stane neoddělitelnou součástí Smetanova náměstí. Nositelem této myšlenky byl místostarosta Pavel Rubík. Je to tak, mně se líbí ta vize toho, že tady máme krásné výstavy jednou za rok, jednou za dva roky ve venkovním prostoru, kdy ten náš slánský prostor opravdu potřebuje kulturně oživit, a mně by se líbilo, kdyby se nám podařilo do budoucna si z každé té výstavy tady alespoň jeden kus nechat. A z té loňské výstavy se to podařilo, odbor kultury ve spolupráci se spoustou dalších památkářů a architektů vytipoval zrovna tuto sochu, a proto jsme si řekli, že zrovna sochu ženy tady u polikliniky, že si necháme a že je to místo, kam se docela ta socha hodí, a byl bych rád, kdyby v podobné iniciativě se pokračovalo i do budoucna. A jak vnímá umístění sochy její autor? Jsem za to rád. Umístění sochy se mi líbilo. Právě ona tady probíhala výstava minulý rok zpětně, kde vlastně se přišlo s tímhle místem. Mně se místo líbilo a byl jsem rád, když se pak právě jako pan místostarosta ozval, jestli by bylo možné sochu zakoupit. Jak vlastně socha vznikla? Socha vznikla vlastně ve čtvrtém ročníku jsme modelovali normálně podle živého modelu, klasickou figuru. Začalo to podle jako víceméně studie, kterou jsem následně tak nějak přizpůsobil a udělal z ní volnou sochu. Z materiálu je z betonu, je to takový odolnější sklobeton, je to víceméně skořepina kvůli váze. Je vevnitř železná armatura a víceméně je to betonový odlitek.